spouštění schváleno, vítr z 3,00 stupňů 5 metrů, QFE 717, čas 4,8. Takže součástí vyvedení letiště Borez je i mobilní komplet systém BASA 3L, který si zde odbývá svoji premiéru. Je to místo řídícího přistání, kde má veškeré zařízení pro to, aby mohl řídit přistání vrtulníků v poli. Na vojenském výcvikovém prostoru Boles, kde působíme v rámci pozemních leteckých střeleb. Důvod, proč působíme odsud a ne přímo z letiště z náměště, je zefektivnění a zintenzivnění našeho výcviku. Tím, že jsme vyvedení právě na Boresu a působíme odsud, ušetříme zhruba 72 letových hodin jenom za tenhle týden a ostřílíme v podstatě to, co bychom ostříleli běžně za 3 troje střelby, které lítáme z náměště. A na průlet máte povolení. Je vzletné, dvakrát jednotlivě máte povolení, vítr 3,0 stupňů.